Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Mnozí si pamatují pohádkový les na Hejně. Ti, kdo se ho před zhruba 30 lety naposledy účastnili, tam nyní mohli opět vyrazit. A to již se svými ratolestmi či vnoučaty. Slunečné počasí spolu s připraveným programem vylákalo na procházku do přírody zástupy návštěvníků. Osadníci z Hejna ve spolupráci s obcí Vrhaveč se totiž rozhodli znovu obnovit pohádkový les na Hejně. Start byl u Lupského nádraží. Pohádkový les měl svoji tradici už leta letoucí. Někdy před 30 lety skončil a my jsme se hecli, rozhodli jsme se, že tu tradici obnovíme. A to, co vlastně začali klub českých turistů, takže bychom navázali na jejich kroky, jejich tradici, kterou tady začali. Zábava byla připravena pro děti i dospělé. Celou trasu jsme koncipovali tak, že jsme udělali pohádkový kvíz, kde po stromech byly vylepené pohádky, u toho byly vypsané ABC, aby dětičky řekly, co tam patří do té pohádky a vypsali si to na kartičku. Dospělí měli připravovaný filmový kvíz, kde hádali hlášku z filmu. Potom jsme připravili skotačivou stezku, kde dětičky mohly skákat v pytli, mohly házet polenem, házet kroužkama na cíl. Potom jsme připravili trasu, kde byly namalovaný lesní zvířátka, ať to byly medvědi, zajíci, veverky, ale taky muchomůrky jsme připravili krásný. A pro dospělí jsme připravili oblečení, včetně trenek a bot, který mají hledat, ale hlavně počítat a aby se nesekli, tak na ně čekali na konci téhle části Kati, kteří zkontrolovali kvíz, jestli to udělali v pořádku. Za to dostali dětičky dřevěnou medaili, kterou jsme sami tiskli, sami jsme navlíkali. Tady je výsledky, to zkontrolujete, já vám označím, tak to ukažte, kde vám to tady kolega potom odpálí, jo, kde chcete to vůbec? Taky. No, to vememe to u hlavy, takhle, jo, takhle, jak to pořádně teče. Výborně. Tady. A za Katama potom byla pohádková říše, kde jsme připravili vodníka, jezinky, Ježi baba tam měla krásnou chaloupku. Budulínka, kterého unesla liška, museli děti vysvobodit písničkou. Budulínku, budulínku, dej mi aspoň trošku hrášku. Povodíte na ocásku. A už ho mám v noře. Budulínku, budulínku, vylez z nory ven. Taky tam byla statečná kovářka, která navazovala na tuhle pohádku. A máme na to velká kladiva. A až tam dáte ty podkovy, tak pak potřebujeme, abyste natrénovali taky přibíjení těch podkov. Ještě musíš jít. V cíli dětičky dostali diplom a za cílem bylo ještě připravené malé občerstvení. Před těmi 30 lety tady ta akce končila vždycky v hospodě nahoře na Hejně. Ta bohužel už zanikla, ale malé občerstvení bylo limonádky, tyčinky a tak dále. Já bych jenom strašně chtěla moc poděkovat ještě lidem, kteří pomáhali a bez kterých by to nešlo. Jednak Ivonka Ivicová, Petr Holý a můj manžel Jan Sýkora a taky další lidi, kteří pomáhali, kteří
byli na těch stezkách, kteří nám pomáhali navlíkat medaile, pomáhali tisknout diplomy. Já strašně moc děkuju. Organizátoři si při prvním ročníku akci vyzkoušeli a chtěli by z ní do budoucna opět vytvořit tradici. Když budou dobrovolníci, kteří se budou chtít postavit na to stanoviště, budeme velmi vděční, protože to je krásná akce a my ty děti milujeme, chceme to pro ně dělat a chceme, aby to pokračovalo, je to navázání. Doufáme, že se vám tahle akce líbila a přijdete se podívat i v příštím roce. Pokusíme se připravit ještě lepší program a občerstvení samozřejmě bude i příští rok. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.